Dnešní sériový vrah, o kterém budu mluvit, je jeden z těch velmi, velmi nebezpečných. A to hlavně z toho důvodu, že se nejedná o nějakého pomatence, který náhodně zabíjí své oběti, ale naopak jedná se o velmi inteligentního člověka, který se dokáže vlichotit ženám a přesvědčit je, aby šli s ním. Budeme se dneska bavit o Josefu Slovákovi. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Josef Slovák, jak jsem uvedla na začátku, je velmi nebezpečný sériový vrah. Hlavně z toho důvodu, že se jedná o velmi, velmi charismatického a inteligentního muže, který byl odsouzen celkově za 4 prokázané vraždy, ačkoliv během toho vyšetřování se zjistilo, že je velmi pravděpodobně spojen s mnohem větším počtem vražd, které mu bohužel ale nebyly prokázány. Josef Slovák se narodil 7. dubna v roce 1951 na slovenském Plaveckom štvrtku. Vzhledem k tomu, že nemám moc informací o jeho dětství a vyrůstání, tak si dovolím trošičku netradičně sem vložit psychologický posudek, který na něj vytvořili odborníci. Za prvé, Josef Slovák byl celkově 8krát trestán. I přesto se mu bohužel podařilo zavraždit minimálně 4 ženy. A to v poměrně dost rychlém sledu událostí za sebou, jak zjistíte velmi záhy. I přesto, jak jsem zmínila, že má nadprůměrné intelektové schopnosti, byl označen za psychopata. Jeho převládajícími rysy osobnosti je agresivita, výbušnost a zvýšený egocentrismus. Josefovi nezáleží na nikom jiném, než na sobě samém. Co může být trošku překvapivé, je fakt, že i přesto, že útočil výhradně na mladé ženy, tak nevypadá, že by měl nějakou sexuální deviaci. Nebyla ani potvrzená závislost na alkoholu či jiných omamných látkách či drogách. Což je trošku netradiční, když vezmu všechny ty předchozí, nebo téměř všechny ty předchozí vrahy, o kterých jsem mluvila, dost často alkohol v tom hrál roli. Co se týče motivů Josefa Slováka k těm jeho vraždám, velmi často v uvozovkách byly praktické, to znamená odstranění svědka, finanční motivace. Tady můžeme se vrhnout na ty jednotlivé vraždy. Svoji první vraždu spáchal 22. srpna v roce 1978. Jeho obětí byla 21letá jugoslávská občanka Blažica, kterou vyláká do lesního porostu nedaleko Bratislavy, který se jmenuje Železná studienka. Omlouvám se, pokud to není správně slovensky vyslovené, nemám zase takovou zkušenost, ale snažím se. Poprvé se tito dva potkali ve vlaku, kde se spolu začali bavit. Jak jsem četla mnohokrát, Josef Slovák, i přesto, že to nebyl takový prvořadový krasavec, dá se říct, tak měl prostě určité charisma. Takže spolu navázali nezávaznou konverzaci a Josef jí nabídl, že by jí mohl teoreticky zařídit bydlení v Bratislavě. Poté jí pozval na rande právě do toho lesního porostu, víceméně takovou romantickou procházku do lesa. Bohužel Blažica s tímhletím souhlasila a to jí bylo osudné, protože v tomhle se na ní začal dotírat, z největší pravděpodobností se pokusil prostě o soulož, s čímž ona nesouhlasila. Začala se samozřejmě bránit a křičet, takže jí Slovák chytil za krk a začal jí škrtit a také jí bohužel uškrtil. Poté její tělo zatáhl do lesa, kde ho zaházel větvemi a listím. Část oděvů na místě spálil a některé osobní věci dokonce daroval své nynější přítelkyni, což je dost zvrácený. Nicméně tato vražda mu neprošla. Byl za ní trestně zodpovědný a byl za ní i odsouzen. Původně za ní dostal odnětí svobody na 15 let. Amnestie tento původní trest zkrátila a Josef Slovák byl propuštěn z vězení 10. března v roce 1990. Bohužel netrvalo dlouho, necelé 4 měsíce, kdy došlo k druhé vraždě. Vražda se stala 4. července v roce 1990 a tentokrát na území dnešní České republiky. Jeho obětí se tentokrát stala teprve 16letá Monika Ondíková, která byla původem ze Slovenska, z Moldavy nad Bodvou. Potkali se ale na území České republiky, přesněji v Praze, a znovu byl Josef Slovák schopen jí vylákat na romantický výlet do Konopiště u Benešova. Tam jí vylákal do zámecké obory, která je poměrně rozsáhlá, a 8krát na ní vystřelil z plynové pistole. Po těchto 8 střelách, které jí nezabili, tak ji nakonec usmrtil tupou ránou, nějakým velkým klackem do hlavy. Z nějakého důvodu měla Monika u sebe velké množství peněz, protože Josef Slovák okradl celkem o 2400 amerických dolarů, 800 německých marek a více než 16 000 rakouských šilinků a také prsten a nějakou kosmetiku.
To její tělo opět, stejně jako v prvním případě, zatáhl trošičku hlouběji do lesa a opět zahrabal větvemi a listím. O 7 dní později se na místo vrátil a do kapsy u kalhot Monice vložil vlakovou jízdenku do Českých Budějovic. Tím se snažil pokud možno zahladit stopy po sobě. Navíc se také vrátil na místo ubytování v tom konopišti, kde spolu byli zapsaní, když dělali check-in. A při použití falešné průkazky, protože to jsem nezmínila, ale Josef Slovák byl velmi dobrým padělatelem různých dokladů a měl spoustu různých průkazek s tímto falešným průkazem, kdy se vydával tuším za určitého inspektora nebo tajného policistu, tak si nechal vyjet jakoby tu knihu návštěvníků a vytrhl stránku, ve kterém byl právě záznam o tom, že se spolu s tou Monikou zapsali v tom ubytování. Tím zase za sebou snažil se zahladit další stopy. Další vražda na sebe opravdu nenechala dlouho čekat. Pouhých 17 dnů po této druhé vraždě se stala vražda třetí, tentokrát na území Slovenska v Bratislavě. A jeho obětí se stala 18-letá Vladislava Maříková z Chebu. Říkala jsem nicméně, že vražda byla v Bratislavě, a to hlavně z toho důvodu, protože Slovák se seznámil s Vladislavou ve vlaku na cestě mezi Plzní a Bratislavou. A řekla bych, že byl úplně stejný scénář. Vlichotil se jí, začala se s ní bavit, tím svým charismem ji nějakým způsobem prostě upoutal. Dívka původně jela tím vlakem do městečka u Bratislavy za svým přítelem. To znamená, že nebyla volná, byla zadaná. Ale Josef Slovák i přesto byl schopen tím svým určitým osobitým kouzlem jí přesvědčit, aby vystoupila v Bratislavě a kousek za Bratislavou se s ním šla projít zase do lesíku. Přesně k televiznímu vysílači Kamzík, kde tedy ze začátku spolu jen tak prostě normálně procházeli, a poté na ní Josef Slovák zaútočil a úderem lokte do krku ji usmrtil. Následovalo úplně to stejné, co pokaždé, její tělo osáhl hlouběji do lesa a opět schoval pod větvemi. Mimochodem, zrovna tahle vražda by se asi nikdy nespojila s jeho osobou, pokud by se k ní sám osobně nepřiznal a nedovedl policii k tělu Vladislavy Maříkové. Mezi třetí a čtvrtou vraždou máme v uvozovkách delší mezeru, a to je 8 měsíců, což samozřejmě není dlouhá doba. Na Josefa Slováka nicméně je to delší doba. Ale ten důvod nebyl v tom, že by se chtěl napravit nebo přestal zabíjet, ale protože si musel odsedět trest odnětí svobody na 8 měsíců, který nastoupil 15. října v roce 1990 za nedovolené ozbrojování. Propuštěn byl 14. června v roce 1991 a hádejte co? Jen 12 dnů po jeho propuštění už opět vraždil. Obětí se tentokrát stala 17-letá Diana Opuchlová z Bratislavy. Diana nebyla tak úplně náhodnou obětí, na rozdíl od těch předchozích žen, protože to byla přítelkyně spoluvězne, teď už bývalého spoluvězně Josefa Slováka, se kterým navázal jakýsi kontakt nebo jakési přátelství během svého uvěznění právě za to nedovolené ozbrojování. A tady je krásně vidět to plánování, které Josef Slovák měl, a ta nebezpečnost v tom jeho chování, protože Josef Slovák si totiž tu Dianu našel, představil se jí jako kapitán sboru nápravné výchovy, opět s tím padělaným dokladem, aby to mělo trošičku váhu, spolu se svým charismem ji přesvědčil, že opravdu je tímto kapitánem, a nabídl jí, že pokud mu zaplatí 250 korun československých, že je schopen jí zprostředkovat takové rande nebo prostě setkání se svým milovaným přítelem, který stále ještě seděl ve vězení. Diana celá natěšená, že by se mohla setkat se svým přítelem, a jestli si nepletu, tak tuším, s ním dokonce měla i dítě, tak mu těch 250 korun zaplatila. A Slovák ji zavedl do lesa v bratislavské části Záhorná Bystrica a tam ji zabil několika údery do krku a opět její tělo zakryl větvemi. V tomhletom případě je opravdu krásně vidět ta bestiálnost, jak je schopen využít té situace a vlichotit se tomu člověku, vymyslet si specifickou situaci, která přesvědčí tu potenciální oběť, aby s ním šla. Poslední prokázaná vražda, kterou Josef Slovák spáchal, se stala 16. července v roce 1991. Jenom měsíc a půl poté, co se vrátil z vězení, nebo byl propuštěn z vězení za to nedovolené ozbrojování. A mimochodem měsíc potom, co zabil Dianu. Jeho obětí byla 18-letá Anna Královičová z Bratislavy a tady to bylo takové trošku speciální, protože se dal dokupy nejenom s ní, ale i s její matkou.
Klasicky oběma ženám se představil pod falešným jménem, s falešnými doklady, aby v nich vyvolal falešný pocit jistoty a začal té matce nabízet ukradené šperky. V den vraždy se prý údajně náhodně setkal v oblasti té Želesné studánky. Jestli si pamatujete, to bylo to úplně první místo, kde vraždil v roce 1978 a ubohou Anu udeřil klackem a poté uškrtil páskem. A už víte, co bude následovat. Opět její tělo zaházel větvemi. Co je trošku taková nechutná zajímavost tohoto specifického útoku, je fakt, že Josef Slovák měl dostatek sebevědomí a bestiálnosti, že za několik dní po tom, co zavraždil Anu, šel za její matkou a jen tak jako mimo jiné jí také nabídl, jestli by se s ním nechtěla vyspat. Už o 2 dny později po vraždě Anny Královičové byl Josef Slovák policií zadržen. Předpokládám, že důvodem toho zadržení, ačkoliv jsem se to nedočetla úplně na 100%, byl asi fakt, že měl něco společného právě s Anou a s její matkou a matka vyhlásila svoji dceru za nezvěstnou. Předpokládám, že když policie zjistila, že několikanásobný recidivista se potuluje kolem tady tyhle rodiny, tak si řekli, že by ho asi možná stálo za to zkontrolovat jeho alibi. Zjistili, když ho přivedli na policejní stanici, že má oděrky, které mu právě způsobila Anna při sebeobraně. Policie začala Josefa Slováka vyslýchat a ten se jim sám doznal k vraždě Anny. Policie v té chvíli ještě netušila, že Anna je mrtvá, protože ji měli pouze vedenou jako pohřešovanou. Díky tomu, že se Josef Slovák doznal a také je zavedl na místo činu, byli schopni bohužel překlasifikovat to pátrání už jako na vraždu. Asi vás úplně nepřekvapí, že Josef Slovák i během toho vyšetřování se snažil používat svoje metody výmluvnosti a snažil se obelstít policii. Měl pocit, že je přece jenom chytřejší než všichni ti vyšetřovatelé, kteří se ho snaží spojit s těmi vraždami. Začal se přiznávat svévolně k vraždám, které nebyl schopen spáchat. Snažil se namočit do těch vražd své bývalé spoluvězně, kteří to taktéž nemohli udělat. Snažil se prostě těm policistům to udělat co nejsložitější, nejzmatenější, aby se z toho pokud možno vykroutil. I přesto se policisté nenechali zblbnout a prokázali Josefu Slovákovi 4 vraždy a pár dalších trestných činů. Možná vás teďka říkáte, že to nevychází, mluvila jsem o 5 vraždách a teď najednou byl odsouzen za 4 vraždy. Máte pravdu a dostáváte neviditelný bod a hvězdičku navíc, že dáváte pozor. A to je z toho důvodu, že za tu první vraždu v roce 1978 již trestně stíhán byl a odseděl si právě ten pobyt ve vězení. Proto 4 vraždy, ne 5. Důležitou roli, jako vždy, ale v tomhle specifickém případě velmi důležitou roli hrál takzvané modus operandi. Pokud náhodou netušíte, co to modus operandi je, tak velmi jednoduše je to takové jak takzvané charakteristické jednání toho pachatele při těch jednotlivých vraždách. Je to takové něco, co dělá pokaždé stejně nebo velmi podobně. A hlavně v případě sériových vrahů je to velmi důležité, protože právě spojuje ten modus operandi všechny ty jednotlivé vraždy, které by normálně nebyly spojeny dohromady. Modus operandi Josefa Slováka spočíval zaprvé samozřejmě v jeho cílové skupině. Vždy útočil na velmi mladé ženy kolem 18. roku. Také fakt, že je vždycky zatáhl nějakým způsobem do lesa, tak je vždy zahrabal těmi větvemi, což bylo také něco, co spojovalo všechny ty vraždy dohromady. Navíc ani jedna z jeho obětí neměla boty, což je takové hodně specifické. Nejsem si úplně jistá, co s těmi botami dělal, krom toho, že by je mohl někomu darovat nebo prodávat. A nebo si je poště možná nechával. Spousta sériových vrahů si nechává právě jakýsi fant nebo jakýsi upomínkový předmět. Nyní už nám zbývá pouze soud a trest. Jakožto slovenský občan byl Josef Slovák souzen Krajským soudem v Bratislavě a 20. srpna v roce 1993 byl odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody za právě ty prokázané 4 vraždy. Je trošičku zajímavé, že na našem území za stejný počet zavražděných žen byl odsouzen Ladislav Hojer, o kterém jsem mluvila také ve Vražedné mysli, k trestu smrti. A podle posledních informací, které jsem sehnala, Josef Slovák stále žije, stále si odpikává doživotní trest, nemá v plánu žádat o propuštění na podmínku a svůj trest si odpikává ve věznici v Iljavě. Omlouvám se za to jméno. Předpokládám, že jsem to řekla špatně, ale ten, kdo zná slovenský věznice, tak doufám, že bude vědět, o co jde. Sérioví vrazi obecně poměrně dost přitahují lidi a samozřejmě i média. A když se jedná o sériové vrahy,
kteří jsou právě takový charismatičtí a dokážou trošičku jakoby hýbat s davy a s lidmi, o to jsou ještě víc nebezpečnější. A co vám možná bude připadat trošku ironické, je fakt, že podle toho, co jsem četla, tak Josef Slovák má poměrně dost velkou, řekněme, základnu fanoušků a hlavně faninek. Nevěřili byste, kolik žen a dívek, protože jsou to i mladé ženy, je nějakým způsobem až skoro animálně přitahován nebo jsou přitahovány k těmto sériovým vrahům. A to i právě k vrahům, kteří mají prokázané vraždy a útoky na ženy. Jsou prostě lidi, kteří mají natolik to charisma a tu osobnost, že ty lidi k sobě prostě přitahují. A četla jsem knihu od pana Drbohlava, kterou můžu vřele doporučit a 100% ji znáte, protože to je jedna z těch nejznámějších, ať už ti sériový nebo masový vrazi, kde on sám tam se právě věnuje v jedné kapitole právě tady tomu fenoménu těch faninek a proč ty sériové vrahy ty ženy tak strašně obdivují. A je to prostě určitý, podle jeho názoru, a já s tím souhlasím, je to prostě tak jakoby hluboce zakořeněný nějaký put teoreticky, kdy ta žena má pocit, že ten muž je nějaký alfa samec, nadsamec, který je schopen v úvozovkách zabezpečit její potenciální děti nebo potomky a je ochoten prostě jít i do takových extrémů, že nějak prostě jí to v té hlavě tak nějak jakoby sepne, že jí to přijde jako, že je to dobrý lovec a dobrý genetický materiál pro její potomky. Pokud se to vysvětlí takhle, tak to aspoň trošku dává smysl, protože pokud bychom to brali prostě jenom jako, že prostě se jí z nějakého důvodu líbí. Buďme úplně upřímní a nic proti panu Slovákovi, není to ten nejkrásnější chlap na světě, takže to nebude o tom, jak vypadá, ale opravdu to bude prostě o tom, jakým způsobem s těmi lidmi mluví a jakým způsobem na ty lidi působí. Takže tohle byl Josef Slovák, sériový vrah, který se zaměřoval výhradně na mladé ženy. Já doufám, že se vám tato kauza líbila. Mně to přišlo zase trošku zajímavé a hlavně ten profil toho vraha byl hodně takový specifický a líbilo se mi to. Není to prostě takový ten klasický ožrala, který prostě jde a někoho zabije, ale opravdu je to člověk, který to má promyšlené. Dejte mi vidět do komentářů, zdali tohoto vraha znáte, s největší pravděpodobností ano. Pokud vám dnešní video líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like, a pokud ještě nejste pravidelnými odběrateli, máte rádi tyhle ty podcasty True Crime a líbí se vám i to, jakým způsobem to vyprávím já, budu jenom ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem, a pokud už můj kanál odebíráte, moc vám děkuju, a jestli chcete, aby vidělo více lidí má videa, budu moc ráda, když je budete sdílet. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!